Ještě jednou dobrý den. Ano, ta zpráva je taková nenápadná, ale je velmi důležitá. My tady reagujeme na změnu právních norem, která byla avizovaná asi před rokem. Ta změna spočívá v tom, že do těchto zařízení už nemůžou být zařazené děti do 3 let, pokud nemají teda nějaký zdravotní problém. To znamená, že my tyto děti budeme muset nějakým způsobem předat někam jinam, nejlépe samozřejmě pěstounům, anebo proto budou sloužit další zařízení, která k tomu budou určená. Proto vznikají 2 služby, budou mít charakterem, budou to služby sociálního typu, a protože ta odbornost je poměrně hluboká, tak já jsem si nemohl jaksi líznout to, že tu odbornost budu vědět dokonale, tak jsem si pozval paní ředitelku Jindru Korečkovou, která se tím bude zabývat. My na to budeme reagovat až v roce 2004 a 2005. Služba sociální rehabilitace, krátké vysvětlení, a služba, která se zabývá denním stacionářem. Paní ředitelko, jestli můžete krátce osvětlit tyto 2 služby. Tak, naše zařízení připravilo plán transformace našeho zařízení s tím, že v souvislosti s postupným utlumováním činnosti dětského domova do 3 let věku plánujeme zřízení 2 služeb. Ta první služba je služba sociální rehabilitace. To je služba, která je v tuto chvíli již registrovaná. Počítáme se zahájení činnosti od 1.1.2023. A je to služba, která je primárně určena osobám, respektive rodičům, kteří pečují o rizikové dítě, a to ve smyslu zdravotního postižení nebo závažně zanedbaného, opožděného nebo nerovnoměrného vývoje, a nebo v případě rodičů, kteří sami jsou nějakým způsobem zdravotně handicapováni nebo sociálně znevýhodněni. Tato služba, jak jsem řekla, by měla začít fungovat od 1.1.2023, a to v tuto chvíli ve formě terénní a ambulantní. Výhledově v případě, že se nám podaří zajistit nějaké další prostory, zvažujeme i formu pobytovou. Je to služba, kde jsme velmi inspirovat příklady dobré praxe jiných dětských center. Je to služba velmi žádaná a ty zkušenosti jsou vesměs kladné. Tou druhou službou, kterou zvažujeme nebo připravujeme, je služba denního stacionáře. Zde předpokládáme zahájení činnosti k 1.1.2024. A to v podstatě naváže termínově naváže na ukončení činnosti dětského domova do 3 let věku. U denního stacionáře zde ještě ty parametry té služby jsou v jednání a budou v podstatě navazovat na výstupy, analýzy nadace JNT, která v současné době probíhá ve spolupráci s Libereckým krajem a zaměřuje se na služby poskytované zdravotně handicapovaným dětem.